Zdravím vás u slíbeného videa o první tabbě v Peci 3.0 a začneme krátkou prezentací fotek. Rozhodl jsem se odlít nějaké lebky Algo Forda a tak jsem si na AliExpressu koupil silikonovou formu na ledové lebky, do které jsem následně nalil vosk. Jako vzory vosku mi posloužily staré svíčky, které jsem rozstavil vodní lásně na plotince, což je celkem jednoduchý proces, akorát je od toho pak úplně všechno upatlané. Pro lepší detail obličeje se mi pak osvědčilo nalít do otevřené formy nejdřív polovinu vosku a až pak formu zavřít a doplnit zbytek. Voskové lebky jsem pak zhrabal do různých směsí. V tomto videu jsem použil směs dětského písku a vodního skla. Formu jsem postupně vrstvil a nechal několik měsíců schnout. Pak jsem se pokusil vypálit voskovou předlohu elektrickým topným tělesem. To se ale ukázalo jako neskutečně pomalé, tak jsem formu obrátil, hodil mezi dvě cihly a zapálil. A prosím vás, tohle opravdu nedělejte doma, protože je to strašný smrad. Druhou lebku jsem otiskl do slévárenského písku, který mi spolu s hořákem přivezl Honza Bradáč. Pro logo Fordu jsem použil osvědčenou metodu ztraceného polystyrenu. Takže samozřejmě vyřezání odporovým drátem, slepení, jemné zasypání pískem, hrubé zasypání pískem, udusání a konečné překlopení formy. To je fotek všechno, jdeme na tavbu. Jak už jsem zmínil v předchozím videu, tak jsem podpořil startup a koupil si certifikovaný hořák dračí dech od Honzy Bradáče. A tady se díváte na první pokus o zápal a tavbu. Teď se sice rozpálila krásně, a asi 2 minuty před úplným rozstavením se ozval tento zvuk. Asi jste poznali zpětné šilhání do hřáku, kdy už prázdná lahev nedokáže dodat potřebný tlak, nepomohla tomu ani horká voda. A pak přišel druhý fail. Lahev jsem si vyměnil, ale po našroubování hřáku na novou jsem s překvapením zjistil, že ani trochu nefouká. Asi jsou tady 2 různé typy ventilů, z nichž jeden potřebuje další hrot pro odblokování pojistky lahve. Teďka asi nikdo nebude chtít 5 minut sledovat mé zrychlené pobíhání kolem pece, a tak to trošku sestříháme. Protože tahle pec je mnohem vyšší než ta dvojková, tak jsem se musel vzdát metody grilovacích kleští a vsázet tam s pomocí skluzavky. Takže jsem si koupil široký jekl, 40. A tím jsem pouštěl fragmenty chladičů a žokelínku. Takhle krásně mi tam živlo. Tady už natýč namotává povrchovou strusku. Tak tavba proběhla, pec jsem zavíčkoval, abych chladal pomaleji, aby se materiál tolik nenamáhal. Tady trošičku začíná praskat tady na druhé straně, takže asi to obvařím takovou klecí z roxoru ještě, když už popraská, tak aby se nerozpadla. Každopádně s účinností a s výkonem jsem spokojený, rozstavila to poměrně rychle. Tak a tady tahle lebka už se nám rozpadá, tak si tady najdu nějaký bazmek, kterým bych jistou mohl vyrejpat. A? To vypadá moc hezky. Ukaž se. Vymejeme písek z očí a je jak nová. Tak po vymytí očních důlků dopadla lebka nějak takto, takže naprosto super, já jsem hodně spokojený na to, že to je první pokus o lebku. No a tady pak se podíváme na druhou lebku, až vychladne, akorát, že to bude jen obličej, proč tam není to zadní část lebky. Tady můžete vidět krásný Leidenfrostův jev, kdy kapka vody tancuje na rozpáleném hliníku. Já myslím, že nazral čas i na druhou lebku. Lil jsem na to vodu, už by to úplně horký být nemuselo. Tak, taky vypadá dobře. Je jí teda jenom polovina, není to celá lebka, ale je teda dost horká ještě, ale myslím si, že až se to tady trošku odrbe, tak bude taky dobrá. Už mám tak nějak plus minus omytovat druhou lebku. To teda byl jenom otisk, takže tady má takovou trošku větší bradu. Každopádně je jí teda jenom půlka, ale taky nedopadla úplně blbě. Tady se oříznete ten přeliv,
Není tady vyloženě, že by tady nějaká část chyběla, ale spíš to přebývá, takže tady už krabu písek, co to půjde, a pak to trošku hobluju ještě. Já si myslím, že už přišel čas i na Forda. Povrchová teplota je nějakých asi 150 stupňů, protože ta voda se nějak vypařuje a už ne tak agresivně. Tak to jdem zkusit. No, tady to O mohlo být trochu lepší. Tohle film mohlo být lepší. Doufal jsem v trošku víc.